zase Vláďa. Jedeme ve vlaku a jedeme přímo na Slovensku. To je Markus. Markus telefonuje. Markus, si povídej. Jste se někdy viděli v televizi? Ano. Nejhorší je vždycky ten dojezd. Vlaku, auta, vlastu, druhá. To je nejhorší dojezd. Tak to bylo, Marku. Letisko, tak počkej, jo? Nakonec budeme všetci bez pravu. Nepíčo, vole. Vám to říkal, vole, že no, budeme na někomu na zahradu, no, vlastně. Toč to, DJ, do piče, toč to, kurva. Toč to do piči. Na 200%.